družstva. Pof! Hlášení letí. Okay.
2009 na trati. Bude tady převod politiky České republiky v ukázku a následně do Ptásického záchranného sboru z Otrokovic provede ukázku. Vyrovnat! Přímo, hej! Vášení, hej! Radce starosto, tady hasiči jsou nastoupení, ukončení memoriálu. Takže můžeme přejít k vyhlášení výsledků. V místě se umístilo družstvo z Hřivinova újezdu s časem 22:34. Na čtvrtém místě se umístilo družstvo z Bělova. Ahoj. Co máš dobrého? Nuda. Jdeme tam mám. Dívej. A jdeme tam mám.